Krásný dobrý večer, dobrý večer. Krásný večer. Dobrý večer vám doma. A dobrý večer i vám tady ve studiu. Mám tady Kubu. Máme tady Čmaňu. Máme tady publikum. Máme tady i naše nové hosty. A ty, to je kdo? Prvním hostem Martina Randová. Martina Randová. Ahoj. Martinko, pojďte, co děláme. Martina Randová. Ahoj, děkuju za pozvání. Ne, my jsme rádi, že jsi tady, že jsi to vaše pozvání přijala. Prosím tě, šikovná herečka. My se vidíme poprvé v životě, viď? Ne. Ne, už jsme se viděli. My už jsme se viděli, když se tykáme. Že jo? Ne, ale prosím tě, já jsem se koukal ty tvoje materiály, ty jsi to měl ty začátky, když jsi byla malinká, ty jsi chtěla projít hned Helenkou Vondráčkovou, je to pravda? Je, když jsi to zjistil. To chtěla... víš, my víme všechno. No. Valeská. Máš nějaký hledák, že jo? Máme visku, máme, na Valachách u nás máme visku, víš? Víš, co to je viska? Viska. Valeská informační služba. A my si zjistíme všecko. No, ale tak mě si jak řekli, to bylo? Co to je viska a já viska. Viska. To neznala. No, no, je to tak, no. V první třídě všichni psali, že chtějí být popeláři a tak. Já jsem chtěla být prostě Helenka Vondráčková. No, ale ono se to skoro podařilo, veď? No, ne, a ty jsi zpívala jako Helenka, zpívala jsi z její písničky? No, zpívala, ale nespívala jsem jako Helenka. Doteďka nespívám jako Helenka, protože zpívám šíleně, ale ráda. Jo, hele, prosím tě, vy jste měli nedávno nějakou slavnou premiéru, jo? No, premiéru. Děkuji za optání, moc ráda to řeknu. Měli jsme premiéru, která se jmenuje Třetí prst na levé ruce. Třetí prst. No, no, já to vysvětlím. No. Totiž, je to anglická hra. A v Anglii to mají tak, že oni nepočítají pět prstů, ale počítají palec a čtyři prsty. Takže je to první prst, druhý prst a třetí prst je. Aha. Jako prsteníček, kam se dává. Tadam, tada, tadam, tada. Takže je to mnohem romantičtější, než to gesto, který napadá jako hned nás Čechy, že jo? No, no, my bychom měli, ano, víš, co myslím, no, ano, vím, nebudu ano, to ukazovat, ale ano. Kouká jenom jeden ano, nahoru. Kouká jenom jeden, no a hraje tam se mnou moje báječná kolegyně Iva Pazderková, je to česká premiéra. Ano. A režíroval to pan Martin Vokon, dramaturgy dělala Adélka Šotelová, měli jsme opravdu naštěstí veliký úspěch, bude se to hrát na komorní fidlovačce. A ještě musím říct jednu úžasnou věc, že nám přijel na premiéru sám pan autor. Jo. A my hrajeme s Ivou dvě sestry a jsou to jeho opravdický sestry a je to opravdový příběh a o to je to zajímavější. A byl spokojený, líbilo se mu to? On plakal, on teda prej štěstím, no tak nevím. Takže gratulujeme už teď. Děkujeme. No a teď se tě zeptám, Mati, koho jsi vzal jako svého poradce pro dnešní tak večer? Já vám představím mého poradce. Jmenuje se Tomáš Hinčica. A je to nejdůležitější člověk od nás z divadla na Fidlovačce, protože je šéfem divadelního klubu. No tak to je jasný. A dává nám najíst a napít. Tak Tomáši! Tomáši! Tomáš Hinčica! Ahoj, ahoj. Dobrý večer. Tak to je ten nejdůležitější člověk divadla, to je pravda, divadelní klub. Tak jak papaj? Krásně. Jo. Jsou vděční, no. Jsou vděční. Já se o ně starám. A co jim tak vaříš? Vlastně. Cokoliv, teď valašskou kyselicu jsem zrovna vařil. Jo, kyselice byla dobrá. No, výborná. Měla si. A vy si každý vybírají, co chce, nebo to no, máš víš, tak menu? My to vždycky vybereme radši sami za ně, protože oni neví, co si dát, tak my vždycky poradíme. Tak je poradí, poradí. Kdo je takový největší jedlý v tom divadle? To záleží, kdo, kdy a kde. Když se zkouší, tak všichni. Když se skočí, tak všichni. My jsme hrozně žraví, no. Jste žraví, no. Oni drží diety, ale pak to zapomenou na chvíličku, tak je trošku zásobíme dobrýma věcma. Jo. Aby byli posilnění. A ty jsi tady z Prahy nebo jsi od někud? Já jsem z hranic na Moravě, takže zdravím všechny hraničáky. Ano, pozdravím. To je jako důležitá věc. A klokočáky, klokočáky. Co to je klokočák? No, já jsem z Klokočí. Jo, klokočák. Klokočí. Klokočí? To je tak jako z Podlesa, my jsme malinko horalové, takový dobří lidi jsme. A to je velká dědina? No, nás tam je teď si myslím už až 500. Až 500, no. To je velká dědina. No, to je. A slivy, co máte? Vozí. Rádi. A vozí. A to můžeš v klubu rozdávat alkohol? To je soukromý klub, tam se nic nerozdává. Teda prodávat. No. Ani neprodává. Ani neprodává. My to dáváme do hrníčku, aby to vypadalo, že pijeme že čaj. No, to je zákaz teda, že jo? Ne, máte. Nemáme. Ne. A to existovalo, nějaký zákaz? Jo, jo, měli jsme něco tak herci takhle, no. Že jo? No, no a v té době se v divadle klastalo nejvíc. Jo, no vždycky to taky, když vám něco zakážou, tak to chcete, že jo? Přesně tak. Kdo tam pije nejvíc? To se nezděluje. To se nezděluje. Ono se naštěstí se každý den maže a vždycky se jde na novo, takže jo, vlastně nikdo. Ale do rána, do časných verních hodin tam zůstávají komedianti? Občas.
Občas? Umí. Občas každý den? Ne, ale občas, ne, jo, občas rádi. Občas je. A takhle, pálíš doma slivovicu, taky pálíš já doma? Ne, já, ale já vozím od tatínka, zdravím tatínka taky. Jo, a taky. A maminku? Maměnku taky. Maměnku. A máš bráku? A bratry, dva. Dva bratry, a sestru máš? Ne, sestru ne. To je asi moje sestra v akci, tohle. Dneska rozhodně. Kolikátku pálíte? Já myslím, že 53 je moc dobrá. No, no výborná. No, no. Víš, moje máma, ona totiž potajnu přidávala cukr tátovi do kvasu. Aby to bylo se to dozvěděl, aby bylo víc, ona je ze statku, taková, jak to řekne, schromažďovací. Ano, šetřivá. Ano, ona šetřivá. Ona šetřivá, no. Tak jako sypala cukr, aby bylo víc a byla hnusná. Ano. A až po těch x letech, až jsme dospělí, tak to přiznala. Jo. A konečně máme dobrou slivovici. Tak jo, konečně. A určitě bude s váma krásný večer. Já vám děkuji, Tomáš Tolečeň. Děkujeme. Martina Rendová, Tomáš Učica. No, a naším dalším hostem Zdeněk Mariška. Pan Zdeněk Mariška. Zdenda Mariška. Dobrý večer. Dobrý večer, ahoj. Dobrý Zdendo. Večer. Zdenda, můj kamarád, spolužák, jsme spolu chodili na jednu školu na Jamu, viď? Ano, už si vzpomínám. Si vzpomínáš si, samozřejmě. Jsi trošku, je trošku starší o dva roky, ty jsi byl s Bolkem. Ano, s Bolkem Polívkou a s Eliškou Balcerovou. S Balcerovou, no, jo, tenkrát, jo. Tenkrát Eliškou. Havránkovou. Ano, ano, no. Správně. No. To byl dobrý ročník, viď? To byl výborný ročník, no. Jo. A s Eliškou Balcerovou jsem vydržel do dneška v divadle na Fidlovačce. Na Fidlovačce. No a ona tam teď už hraje tam ještě, nebo ještě? Hraje, samozřejmě. Ona šéfovala, ne? Ano, šéfovala, teď máme nový vedení a hraje pořád dál. No. A Zdendo, ty jsi potom odešel, ty jsi narodil Mariánka, pokud vím, jo? V Mariánské Lázní, tedy, kusek, no. Kusek od těch, a německé hranice, protože oni mají perfektně německy a anglicky, že jo? No. Jak jsi to, řekni něco německy. No, pozdrav nás tady německy, jako. Guten Abend, meine Damen und Herren. No, ich bin Zdeněk Mariška. Ano, ich bin Zdeněk Mariška. No, ale... No a ty jsi tam měl nějakou rodinu ještě, že jo? Tam v Německu nebo takhle? Taky takhle příbuzný, tak trošičku jako tohleto. Myslím tě, ale ty jsi šel potom někam do divadla? Po škole? Kde jsi byl v divadle? Já jsem byl v divadle v Plzni a pak jsem se vrátil do Brna, protože tam jsi byl ty a kamarádi tam byli a tak dále. No. Jsme chodili na kávu. No ano, jenom. Většinou potom. Zásadně. Proto jsem se vrátil do toho Brna a tak dále. No ale stejně mě to neminulo a v roce 82 jsme odešli úplně pryč. Emigroval a do Ameriky rovnou, jo? No, čekali jsme rok v západním Německu na vystěhování do Spojených států amerických. Jo, a to se prosím tě nebál? Že tam ty od divadla, že zase jsi měl dobře anglicky, ne, tak to moc ne, no, ale tak jako člověk se učí a pak tam přijde a nerozumí stejně ani slovo a tak dále. Jo, takže jo. Ono je to složitý, no. A byly ty začátky byly těžké? Začátky byly katastrofální. Jo, povídej. A byli jsme v Kalifornii, což je jeden z nejkrásnějších jaksi států, Spojených států a přesto tam člověk cítí tu jinou kulturu a přijde to Heimweh, jak říkáme v Mariánských Lázních, Heimweh. Ano. Jako, takže přece jenom tak jsem tady zpátky teď. Jo. No počkej, tak mě to, já tě hned nepustím z té Ameriky, protože tam jsi byl hodně dlouho. No. Jsi tam začínal jako, jsi tam někou, nechci říkat sloužil, jako... ale jsi tam dělal takový spoustu takových prací. No, my jsme dělali takové jako u bohatých lidí, u vyloženě velice bohatých lidí. Jako. No a já jsem dělal třeba majordomus byl ten, co se staral o celý ten zámek, vlastně to nebyly normální, zámek, jo, to nebyly normální baráky, že to byly obrovský property, pozemek, pozemek prostě a tam byl zámek a tak dále. Jo. No a jednou v Sacramentu jsme byli, tam se byli ale krátce, protože tam byl člověk, který se jmenoval, dneska už to můžu říct, butler, což je vlastně taky butler, je vrchní sluha v domě. A on se jmenoval butler a byl to takový mladý, byl mladší než já dokonce a jeho knihovna třeba obsahovala jednu knihu jenom. Jo. Holy Bible, svatou Bibli, obsahovala jeho knihovna. A jednou jsem tak nějak luxoval v jeho knihovně rozsáhlý a našel jsem na jeho stole pracovním, on tam nikdy neseděl za tím stolem, byl čistonkej, uklizený, pak tam nic nebylo. A tam byl velikánský papír, on to tam zapomněl, psal, protože to byl bankéř, ano. Tak psal nahoru My Lord. Ježíši Kristovi, prostě psal nahoru, Ježíši, prosím tě, dej, aby v mý bance prostě ty šéry, ty dividendy a všechno to rostlo nahoru a tak dále. Jo. Úžasný člověk, samozřejmě Ježíš mu těžko odpovídá do dneška. No ale každopádně asi za 3 měsíce mý služby v tomto krásném prostředí v Sacramentu prostě přišla policie a on dostal 30 let za...
To se tak, to je Amerika prostě, no, proto jo. Jsem tady zpátky. Já ti rád tady strašně vidím, máš svého spolu, poradce si vzal koho? Poradce? Poradce máš? Nápovědu se mám. Nápovědu mám, máš? Ano, mám. Tak ji zavolej. Mám to prozradit? Prozradit, řekni. Je to moje kolegyně, ano? Úžasná herečka Lída Molínová. Ano. Lída, zavolá mi. Ludmila Molínová. Lída. No, tak kuna. Já říkám Lído. Tak mi říkám taky Lído. Kuna Ludmila. Ludmila. A Ludmila, budeme říkat Ludmila. Ludmila Molínová, Lída je tady. Ahoj, ahoj. Dej si, tady, pojďme se tady. Ne, pojď sem, ty pojď sem, ty pojď tam. Tak. To máme takové značky, tady ano. Máme, víš, aby ano. Tam, vás tady kameramení všichni viděli, jo? Tak to je Lída Molínová, herečka, ale Lído, ty taky si to neměla ty začátky jednoduché, že? Ne, byla to taky klikatější cestička. Taky byla jako ano. Něco. Ano, ano. Jaká to byla ta cestička? Mě připravovala na druhou zkoušku na DAMU paní Slávka Budínová. Ano. Která mě teda pěkně týrala, jo. Ale byla úžasná, já jsem jí ctila a milovala. Ona mě dokonce poslala ke svýmu holiči před tou zkouškou, abych nějak vypadala. Abych nějak vypadala. No. Jo. A když mě vytrénovala a vypustila mě teda na ty zkoušky, tak já jsem to dělala do ročníku, kam se hlásilo 5 hereckých dcer. A to to je takový byl, víte, tak to máte namydlený schody. Teda. Jo, jo, jo. Který to byli? Já bych radši šla po to. No. Tak mě nevzali a ta Slávka Budínová se strašlivě namíchla. Jo. Protože když už mě věnovala čas a práci, tak, a holiče, jako, taky, tak tam volala, no jasně, no. Tak tam zavolala na tu školu, jak je to možný, když ona připustila, že bych to mohla dělat tak, jak to je, že jsem neuspěla. A oni řekli, že nejsem jevištní typ. Jo, no, jo, jo. No jo, no, jsem měla mindrák asi 10 let, jsem byla úplně vedle. Ježišmarja. Takže jsem to vzala přes loutkárnu. Takže ty jsi šla na loutkárnu. Já jsem šla na loutkárnu a tam jsem měla báječní kolegy. A měli jsme se tam úplně jak v hedvábíčku. No jo, na malé straně škola. Jo, no. Ke trojkám do koule od lustru pro pivo. Já už to cítím, jak tady... Přednášky v salatereně, prostě pod hradem. No. Jo, no náde. Kam se na nás celá herecká hra. Herecká hra, ale víš? Ano. Ano. Takže fidlovačka, v čem tě tam můžeme vidět ve fidlovačce? My hrajeme spolu ve hře Familie, ano. Která je taky čarokrásná. Jo, jo. Opravdu moc krásný představení. O čem to je? Taky, o čem to je? Je to italská rodina. Ano. Prarodiče. Elza Balcerová. Ne, samozřejmě, ovšem samozřejmě emigranty. Že? Jo, jo, no. Jasně. Italský emigranty, ještě Eliška Balcerová a Miloš Vávra. Ano. A mladý hraje Lukáš Rous a Aneta Krejčíková. A režíroval to Juraj Herz. Tak to musím a je to velmi povedený. Tak se přijde někdy podívat. Díky, Zdena Mariška a Lída Molínová, to je váš koleček. No a naším posledním hostem... Pavla Rychlá Vojáčková. Pavla Rychlá Vojáčková. Ahoj. Ahoj. Tak, Pavlínko. Nastaň, ano. Pavlínka, to je taky moje kolegyňka, protože my spolu teď taky hrajeme v Divadle Kalich. Ano. Představení, které se jmenuje, řekni. Pro tebe cokoliv. Ano. Pro mě cokoliv. Ne, pro tebe ne, Pavle, pro tebe ne. Ne, to takový název. Ale Pavli, tak ty taky řekni trošku ty začátky tvoje. Začátky moje. Tak já jsem vystudovala Pražskou konzervatoř, pak jsem šla hned do divadla v Mostě, kde jsem byla asi 4 roky. Měla jsem tam strašně moc krásný práce, potkala jsem se tam například s panem režisérem Pistoriusem, který mě pak celý život provázel a hrála jsem tam s panem Kemrem. To byla velká, ano. A my jsme hráli Lucernu, já jsem hrála kněžnu, pan Kemr u nás hostoval, hrál vodníka starýho a vždycky po představení, protože já jsem mezi tím otěhotněla, narodilo se mi dítě a pak jsem ještě tu Lucernu dohrávala, takže jsem už pak tam nebyla, ale hostovala jsem tam a jezdili jsme vždycky spolu do Prahy. On měl Trabanta. No, ano. No. Vždycky si dal 2 dvojky v klubu, aby se mu lépe jelo. Vzal si ten klobouček a jeli jsme spolu třeba 30krát a po každý zabloudil. A zabloudil vždycky úplně stejně, vždycky prostě odbočil. Měli jsme jet doprava hned z Mostu, on odbočil doleva. Takže jsme jeli prostě někam do Bíliny
A mně to bylo hrozně trapný mu to říkat, protože jsem mu to párkrát řekla, ale nepovedlo se. Ale jo. Byly to prostě nádherné cesty domů s ním a vzpomínám na to. Já jsem měl pankem taky, no, ho chytli, že jel v jednosměrce do protisměru, že jo? A že ho zastavili policajti, a mu říkal, ale já jdu pomalu a po pravé straně. Ano, byla jsem ráda, že jsem to přežila, ty cesty, ale byl to obrovský zážitek. A on ještě měl takový dlouhý kožený kabát a ten klobouk, že jo? Ano, a ten klobouček, no úžasný. A v tom Trabantu vypadal mafián strašný, teda to by se v Americe lekli. No a pak jsem vlastně odešla do Prahy a tam moje první zkušenost vlastně s Janou Paulovkou jsme hráli druhý Shakespeareovský slavnosti na Hradě Zkrocení zlé ženy. Hráli jsme ségry, já Bianku, Jana Kateřinu a pak jsme vlastně celý život se hrozně chtěli potkat, nebo já jsem jí hrozně, jsem si s ní chtěla zahrát divadlo, pak se nám to ještě jednou povedlo v Káčku, když jsme spolu hráli a teď jsem šťastná, že jsme spolu v Kalichu všichni. Vidíš, podařilo. Tak prosím tě, jako máš jako svého poradce? Jako poradce, mám svoji hrozně dobrou kamarádku, Sašu Malinskou, která dřív byla tanečnice a teďka je maskérka v Národním divadle. Saša Malinská. Ahoj, zdravím, Saša Malinská. Takže dřív jako baletka, jo? Dřív jako baletka, baletka. Ano. Jako baletka. Kde tancovala? Kde tancovala? Baletka tancovala v Národním divadle. V Národním divadle? Ano, plných 7 let jsem tancovala v Národním divadle. A pak v 89. roce mě vlastně můj spolužák, který paralelně studoval lidové tance, Richard Hess, řekl, že by si mě představoval jako v tom Únu. Takže v Únu. Takže mě nabídl členství v Únu, protože měl 6 kluků a měl jenom 5 holek a já jsem se mu tam hodila jako vizuálně, jako že dobře. Ale když jsme se potkali v tom Národním divadle, tak jsem stála nad ním 5 schodů a on mi říkal, hele, my teďka jedeme do ciziny na 3 měsíce a ty by ses mě tam jako hodila k tomu Geňovi a potřebuji taky takovou kudrnatou holku, černou vlasou. A teď udělal pomlku, prohlíd si mě od hlavy až k patě a řekl, ale musela bys to zcoubnout. Takže máš na to 3 měsíce a já se ti potom ozvu. Takže po těch 3 měsících, kdy já úplně zdeprivovaná ležela pod tyčí a říkala jsem si, tak mám hubnout, nemám hubnout, jako co mám dělat. No. Že to byla změna taky v těch letech, jako že jít teda někam jinam na volnou nohu z Kamenného divadla, tak jsem se snažila. A jeli jste? A je tady? A ještě zubla v okolí, probáš takhle? No to nevím, no tenkrát já jsem byla taková silnější baletka trošku. Jo. Já jsem byla taková kyprá mladá děva. Jaký je rozdíl mezi tancováním v Národním divadle teda a mezi s tím? No tenkrát jako velký to byl rozdíl pro mě, protože jsem dělala jenom klasický balet a byla jsem Žizel a Labuť a já nevím co všechno. A pak jsem měla začít tančit Jacksona. Aha. A to mi začalo dělat velký problém. No. Já mohla bys kouk se toho Jacksona umíš ho ještě pamatit? Ne, já už jenom za prachy. Ale nejkrásnější Carmen. Nejkrásnější Carmen. Já tu nějaký drobný mám, si dozvolu. A nejkrásnější Carmen, jo? Zatančila jsem si jako vlastně vysněnou roli. Tančila jsem si Carmen v choreografii Petra Šimka. Jo. A to jsem si teda užívala. No, já ti děkuji. To je další. Dvojíčka, pojďte holky, to je váš koleček. Pavlínka. Vojáčková, rychlá Vojáčková. A jdeme na to, jdeme do prvního kola, jdeme na slova. Tak, jdeme na to, jdeme do prvního kola. Martinka už je na to. Kdo bude napovídat, kdo bude? Tak, já budu ta, co budu se snažit to říkat. Tomáš, snažit se hádat. Tomáši, pojď. Pojď tady na městečko, na značku. Tak připravíme se. Tam to bude na té obrazovce. Tam to bude na té obrazovce, jo? Tak připravíme. Na... Jedem, teď, pojďme, jedem. To je. Už to vidím. No. Je to, říká se to jinak jako peníze. Všeobecně. Je to nějaká... Měna, správně, výborně, ano. Jseš lepší než já. Přemýšlím, Olka. Je to druh, je buď to krůta, nebo... Drubež, výborně. Jo. No a ta krůta má na sobě... Peří. Ano. Výborně. Ženský si s tím sundavají... Odlakovač. Ano. Sundavají. No. Je to... přidává se to na tlačenku. A je to tekutý. Ocet. Ano, výborně. Skvělý. 60 sekund ještě máte.
Já, jak se to říká? Je to, když si vezmeš někoho a... Svatba. Ne, rozvod. Tak ta jeho... Snacha. Dá, snacha, správně. Snacha. To je geniu. On by to poznal podle No, no, ano, no. Dřív, než to řekneš. Když ti něco dám, tak je to... Dar. Jako je, ale zdrobněleně. Dáreček. No, jdeme to mezi tím. Velký, malý a mezi tím je? No, to první, co si řek? Dar. To pak si řek. Dáreček. A mezi tím dárek. Je? Dárek, no. Správně. Hezky. No, já bych musel... Dál. Může, tak byl tam úvazek. Dál, to je v pohodě, to zmohla. No. No, teď pozor. Když do něčeho bušíš, tak to děláš... Kladivem. Jo. A kladivo. Kladivo, výborně. 20 vteřin. No? Ty seš můj... Manžel. Ne. Partner. Ne, ty Bratr. Seš můj jako nejlepší. Přítel. No, no a ještě jiná. Je no. To delší. No. Seš můj nejlepší, jsme všichni společně tady. Který? Kamarád. Kamarád. Dobrý, díky, díky, manžel. Dobrý, dobrý. On uhádne, ale jak je to s tím manželem teda? No ne, já jsem ji nabízel, jo. No. On si možná nemyslí, že je můj kamarád, ale myslí si, že je můj manžel. On si myslí, že je můj manžel. No. Jsi spíš tvoje máma. Ale jsi dobrý, ty jo. Tak manžel nebo máma teda, nebo co kdo? Jo, tak jo, máma, jo, to nic. No. Tak, dobrý, tady, dobrý. Zde někde hádat a... Ano, tak Zdeno, pojď. Ano, pojď, pojď. Ano. Můžem? Jedem. Tak, ano. Můžem. Oboj pohlavní bytost. Obojživelník. Ne, oboj pohlavní. Je to taková ta zrůdička, co má v obě ty věci rozmnožovací. No, dál. Hermafrodit. Jo, hermafrodit, no jo. No, jo. Dál, pojďme dál. Když se řízneš, tak si to rychle... Obvážeš. No, ne obvazem, ale jenom... Náplast. Ano, výborně, už to jede, dobrý. No. Zdrobněle, taková ta mastná tekutina, která se leje na salát. Olejček. Ano, no. Výborně. Ano. Výborně, pane Čaroče, tady. Já bych šla od toho. No. Byl tam praotec. No. Jo, tak to jo. No. Praotec, ano. No. Vrch. Koulí. Ano. Jedna. Koule. Jedna koule. No. Výbor. Ano, výborně. Dobrý. 36 vteřin. Často se stane, že lidi, který vyhodí z práce, jsou bez... Bezdomovci. No, nebo někdo bez má... Bez peníze. Někdo, kdo je chudej, tak musí dělat dvě... Práce. No. No, ale jinak řečeno. Joby. Ne. No, tak řekni dál, že... Zaměstnání. Zaměstnání. Co bych byl? No. Když potřebuju něco uklidit a jsou někde drobky, tak použiju takovou... Koště. Ne, ne, jinak. Smetá. Ano, správně. Smetá. Další? Jo, ten, s kým nesouhlasíme a třeba jde po nás i se zbraněma, je náš... Protivník, nepřítel. Ano. Nepřítel, výborně. Tři vteřiny. Jo, odkládali se tam na... Co se tam odkládalo? Prarodiče, když už nemohli pracovat na venkově. Hro. No, hro. To je domov důchodců. Já jsem dala mámu na vejbínek. Vejbínek, no. Tak, holky. Tak Saša půjde, jak já budu. Odkládali se tam rodiče, hrob. Hrob. Tak jo. Pět. Tak jedem, pojďte. Tak. Pojďte. Tak první. Je to rychlý, tak je to... No. Super rychlý. Ne, pryč. Pryč, fofr. Byl tam fofr je to, fofr. Další. Hrozně často to používáme, různý... Voňavka. No, ale jinak to řekni. Sprej. Ne. No, voňavka byla dobře, ale řekni to jinak. Vůně. No, vůně, ano. Správně. Ano, vůně. Žvíkací guma. Ano. Výborně.
Životní... Jistota. No ale jinak, jako že když něco... A nebo pánové to používají, kondom je... Ochrana. Ano, výborně. Životní kondom. Dobře. Chlap, který chce prostě ženu dostat, tak je velký. Bon vivant. Ne, velký, když jí Frajer. Chce... Ne. Čuně. Velký. Ne, ježiš, dál. Svůdník, svůdník tam byl, svůdník. Jo, svůdník. No. No, teďka to bude Velikonoce, co máme? Ano. Ano. Když chcem něco zavřít, tak použiju... Krabici. No, ne. Ale... Víko. No. Víko, ano. No, já to nepoužívám, ty jsi to někdy používala. Jehlice. No. Jehlice. To myslím, že pleteme. Bacha, zákazová, pleteme, pletici. No, dobrý, ne, pojďme dál. Ne, řekla jsem. Ne, dobrý. No, když chci si vzít život, tak jsem... Pražitkyně. Ne, já, když si chci já vzít život, skočím z okna, tak jsem co? Blbá. No to taky, ale počkej. No tak když chci já ukončit svůj život, tak jsem... No tak já vím, co seš. No. Sebevrach, dál. Co? Dál. Dobrý, dál, sebevrach. Sebevrach. Ano. Odemykám tím? Klíč. Ano, výborně. No, já jsem ale někdy taková... Husa. No. Ne. Kráva. No. Ano. Potřebuju... Spát. Ale řekni to jinak. Ano. Spánek, správně. Ty dvě vteřinky. Dvě vteřiny máme. Pavlí. Je to bleší. Bleší, bleší. Trh, trh. Výborně. Výborně, výborně, výborně. Tak. Jak to vypadá po prvním kole na třetím místě zatím? Zdeněk Mariška, Ludmila Molínová, 5 bodů. A? Na druhém místě Martina Randová, Tomáš Hinčica, 8 bodů. A ve vedení Pavla Rychlá Vojáčková, Alexandra Malinská s 9 body. No, výborně. Hezký začátek. Jdeme dál, jdeme do druhého kola, jdeme na předměty. Jsou to předměty. Jdeme na něm. Takže vyberte si barvičku, kterou chcete. Tamhle, tam černá, žlutá, zelená. Vyber si, kterou chcete. Dám toho napravo. No, tady, no tak jak se Kuba, tak tam... Tak dáme jaro, takže žlutou. Žlutou, je jaro, tak žlutou, dobře. Ano. Tak. A tento jarní předmět je co? Takový malinký. Já mám sařit, tohle. Tohle, to je... Malinký, ne, ne. No, pojďte, můžete... Můžeme si ho vzít do... No, tak pojďte se podívat. Aha. Máme možnosti? Máte. Napadá tě něco? Jenom tak můžeš... To je jako nějaký vytahovat. Napadá nitroděložní tělísko pro rybu. Pro rybu, no. Pro rybu. Ale něco s rybou bych to... To je nějaký... Počkej, dává se to nějak takhle? Co? Abych to nerozbila. Ne? Takhle se to obmotává jako nějaká na nitku nebo něco, nebo něco do šicího stroje? Nebo provlíkáš něco. Dobře, tak já vám dám ty 4 možnosti. Jo? Takže může to být buď pomůcka k vytvoření uzlíkových ozdob, takzvaných frivolitek, asi jo. Nebo stojánek na dámské kapesničky, nebo držáček na kravatu, anebo pomůcka kajakářů na rekonstrukci plavby po závodech. To bys mohla vědět. To bude ono. To je jedině. Ty plavuješ, vy? To bude to nitroděložní tělísko pro šnouru. Co to je? To provlíká. Pomůcka k vytvoření uzlíkových ozdob, takzvaných frivolitek, to je? Ty jsi si jistý, jo? Já si taky myslím, že jo. Ty jsi taky si myslíš, jo? To si teda, ale teda, fakt. Jsi dobrý, je to pravda. Jo! To je neuvěřitelný a je to pravda. Tak nám to ukáž, jak to funguje, když to takhle poznal. Ty to ukáž, ne? To musíš tady dáš do prostřed a teď děláš tradada. Aha, to dělal po večere. Občas. A to řekl, že nám to poslala paní Kateřina Bláhová z Plzně a píše, jedná se o takzvaný člunek na frivolitky a posílám ukázku mé tvorby. Tak to je její tvorba, paní, paní Bláhový. Tak, jo? Tak já mám vedle sebe švadlenu, takže to asi proto. To je pravda. Tak to je asi pro děcka, co? Holči, pojď. Hezký. Tak na bradičku, na bradičku, na hlavičku. Tak jo. Pojď, Vývo, takže se hlaví. Děkujeme. Takže ten do. Vído. Ano. Ano, vyberte si barvičku tam. Vyber si. Je jaro, tak mi zelenou. Zelenou, ano. Jaro, tak zelenou. Jo, tak taky.
Ano. Ah, tak bude. To je pro chlapí předmět. To znáš, Dendo, určitě. No. No. Co ti to připomíná? Buď to vzít do ruky, jako musíš. No. No. To je zvláštní, tohleto. To je, to je zvláštní, takové opravdu. Bych řekla, že to je něco pro klempíře. Ne, to je... Ale to není... To není z dnešní doby, to není z dnešní doby, tohleto. Tím se trhali nechty z Dendo. Nechty, no. Ale jsou to nůžky na plec, nějakým měřidlem. Já jsem si myslela taky, že jsou to nůžky na plec, to neříkej, jakým měřidlem, ano. Měřidlem, no. Aha. Já bych chtěl slyšet ty... Já ti je dám. No, já ti dám ty možnosti. Ty možnosti teda, dám ti, tak ti dávám možnosti. Za prvé, může to být pomůcka tesaře k určení přesného úhlu, nebo pomůcka k vyrovnání zubů, dřevařské pily a vytvoření takzvaného šraňku, nebo pomůcka horníka k instalaci světla v neosvětlené šachtě, anebo pomůcka pekaře k vypočítání přesného oblouku rohlíku. To bude ono. To bude ono. Bude to pomůcka tesaře k určení přesného úhlu, nebo pomůcka k vyrovnání zubů, dřevařské pily a vytvoření takzvaného šraňku, pomůcka horníka k instalaci světla v neosvětlené šachtě, anebo pekaře pomůcka k vypočítání přesného oblouku rohlíku. Ten horník by musel být toho filigrán. To ani možné. No, takže co, úhel nebo dřevařská pila na vyrovnání zubu? Já bych teda risknul, teda s tím horníkem se mi to vůbec nelíbí. Má se s tím dělají rohlíky na vesnici. To je katastrofa. No. Já bych teda, promiň, ale já bych teda risknul, dáme tu pilu, no. Že to je pomůcka k vyrovnávání zubu dřevařské pily a vytvoření takzvaného šraňku. Šraňku, jo. Šraňek, to je, jo. Tak jak se takhle... Tak jak se a ty se šikla, máš pravdu, je to tak? Jo! Ano! To jsme v háji. Hezky. Počkej, já jenom vám řeknu, že to poslal pan Josef Olida z Frištáku, to je od nás, a píše, jedná se o přípravek na pilku na dřevo. Tímto se dělal na pilce takzvaný šraňk, neboli průchodnost řezání do dřeva. Pomůcku také známe pod názvem šraňkovač. Šraňkovač. Lína, to je dobrá. To by si šraňkovala? Já jsem ještě, ale můj ex-manžel je restaurátor a řezbář. Aha, takže já vím, že ty pilky musel takhle být vyšraňkovaný. Výborně. A to by si taky měli uvědomit ty lidi, kteří přejíždějí ten železniční přejezd prostě bez těch šraňek. Bez těch šraňků. No to s tím nesouvisí, pane promiňte. Zase dobrý to nápad. Tak, holky, vám ta červená barvička. No tak je jaro, tak červená. Takže, červená, ano, je, tak jaro je červená, logické. Tak pojďte, hoří ohně už. Ano. Co to pato je? Zemne. No. To bude zajímavý. Holky to určitě znáte. Já už to vím asi. Ty to víš, jo? Počkej, co to je, Sašo? Tome, ty jsi dobrý, fakt jako jo. To je složitý prstínek. Někam napíše Tak počkej, tak říkej. Tak já vám říkám. Tak já říkám. Není to něco ze šicího stroje? Jo, ti dám ty možnosti. Za prvé, může to být univerzální startovací klíč z letadla Cessna. To rozhodně. Ne. No. Otvírák na nápoje v plechovce, nebo pomůcka myslivce k manipulaci s nábojnicí, anebo pomůcka hodináře k natahování kukaček. No, to jsem byl vedle. Ne, ticho. Aha. Tome, ty to víš teda? Ne. Ještě, že jsme to nedostali. Ty hodiny, takže, nebo ten myslivec. Klíč k nastartování Cessny. To ne, letadla, to jste vyloučili. Nebo otvírák na nápoje v plechovce. No tak, hele, no, taky by to mohla asi. Nebo pomůcka myslivce k manipulaci s nábojnicí. A nebo pomůcka hodináře k natahování kukaček. Kukačky. Že to je ten myslivec. Já měl, Tomáš, ale pravdu. Myslivec? To pomůcka k myslivce k manipulaci s nábojnicí. Já jsem to viděl někdy Já vám to přečtu, jak se to dělá. Já jsem vám říkal, že myslivec. To nám poslal pan Luboš Holeňa ze Starého Jičína.
No, no vidíš, nový čin, starý čin, Milotice, Hustopeče. No vidíš, Hustopeče, takže... A Jičína Vlčnova. Většina starého Vlčnova, Jičína Vlčnova, a píše, otvor v předmětu slouží k narovnání poškozeného náboje, to znamená tutok, zobáčky na konci slouží k vytažení nábojnice z hlavně a ozubená kolečka slouží na vytažení poškozeného náboje. Tak bravo. Tak. Bravo, šikovnej, no holky, no nevadí, měli jste ho poslechnout. Nevadí, takže jak to dopadlo? Po předmětech na třetím místě momentálně Zdeněk Mariška, Ludmila Molínová, 8 bodů. No. Na druhém místě Pavla Rychlá Vojáčková, Alexandra Malinská, 9 bodů. A ve vedení Martina Randová, Tomáš Hinčica, 11 bodů. No, hezky. Ale máme to pěkně vyrovnané, ale uvidíme. Po třetí kole je tady Pantolína. Dáte si sluchátka na uši, no a my to rozjedeme a pak napíšete na ty papírky, co si myslíte, co je to za písničku. Jasný? Jo? Jasný. Ano. Tak dejte si sluchátka. Prima, výborné. Dobrý. Dobrý. Uzejte si to. A teď napište, co si myslíte, co to bylo za písničku. Máte napsané, jo? Jo. Dobře, dobře, a neříkejte ticho, myslím, že nahlas říkat. Ne, neřekne. Dobře, neříkejte. No, asi, asi. Tak co? Hned poprvé, když to udělá. No, hned. Že hned jste dobře, jste tak dobře. A jestli to je ono? Jo, já myslím, že no, to je právě, to je právě. To je vončo, to je jasné. Máme. Máte, dobrý. A holky už tam mají taky dobrý dávno. Jo, tak se začal. Tak začneme tady u vás, takže vy si myslíte, co říkej to, Tomáši? Klidně to přečti. Je to trouba, plyn už syčí z trouby ven, Lucka Bílá, no. Dobroš, uvidíme. Co máte vy? My máme parní stroj. My máme šaka. Parní ano. Stroj. To, jak to tam jakože nahazoval uhlí do kotle, jo? Jo, jo. Říká, aha, dobře. To bylo jasné. A holky mají dým už syčí z trouby ven, Bílá Lucka. Lucka Bílá, tak. Kubo, co jsi předváděl? Je to Lucie Bílá, píseň Trouba, takže dva týmy gratuluju. Dobře, tak to pojď ještě předmíst, pojď. Ale krásně. No, dobře. A ty jsi to poznal hned, no, člověče. To je jasný. Jo, to je jasný. My jsme to poznali podle toho, jak udělal jak takhle a takhle. Dneska jsem dělal takhle. Z trouby jsem vytahoval šunku dneska velikou na premiéru. Víš, tak hned Luska už to tam bylo. A už to tam bylo. Já nevarím. Šikovnej kluk. Já nevarím. Ty nevaříš. Já varím, tak nic. Já varím. Tak jedeme dál, takže to byl začátek. A kdo začíná, kdo má nejmíň? Zdeněk s Ludmilou. Tak začíná tebe. Pan to by měl doopravdy. Pojď, Lída bude převádět. Ty si to polož, to nemusí. Teď budeš hádat, co Lída dělá. To je báječný. Víš, že jo, víš? O čem to dneska bude ta pantomima? O čem to bude? Jsou to věci, se kterými se setkáváme v běžném životě. Takže, Lído, jo? Věci, se kterými se setkáváš běžně v životě, jo? Tak, co děláš teda? No? No? Dendo, co to může být? Ubrus. Ubrus, výborně, výborně, ano. Další běžná věc. Náplas. Výborně, náplas. Další věc. No. Saxofon. Výborně. Hezky, no. Láhev otvírák. Ne, ne. No. To neznáš ty nástroje asi z Dendo. Dál. Byl to šroubovák, jsem v životě neviděl. Jo, to neviděl. No, jo, já nevarím. To je těžký otvírák, jo, ale... další slovíčko, další. No. Kabelka. Ano, hezky, kabelka, výborně, dobře. Další věcička. No. Hoblík. Hoblík, ano, tak ten znáš. To je dobrý. Další, další. Soskosa. Soskosa. Dobře, je to tak, ano, hezky. Výborně, výborně, výborně.
Co jsi chtěl říct původně? Co jsi chtěl říct původně? Já jsem chtěl začít s a ono to kosa. Tak, na druhém místě byli, kdo byl? Vy jste byli druhý, jo? My jsme druhý. Pojďte. Tak pojď. Tak to bude tady. Tak, Sašo, tam se objeví první věc. Teď, neboj se, za chvilku to tam je. Neboj se, včil, za chvilku, teď, šup, je to tam. Můžeš. Pozor. Hřeben. Výborně. Další? Můžeš dát zvuky? Letadlo. Letadlo, výborně. Cesna. No. Zub. Ne. Zubař. Ne. Blomba. Ne. Bezizubní kartáček. Ne. Nevím, dál. Ježiš, párátko. Nezdáš čourátko. Pojďme dál. Další věc. Balónek. No, balón, dobře, balón. Balón. Ne, balónek, balón, no. Výborně, dobře. Další? Pračka. Výborně, pračka, ano. Hodinky. Je hodně. To je jednoduchý. Co včil? No. Socha. Ano, správně. Výborně, máte 25 hodin ještě. Baletka, no. No, baletka. No? Odemykat, klíč. Ne, klíče. No, klíč, klíče. Výborně. A další? No. Zaťukávat. To nevím, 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 to něco. Co nikdy nedělám určitě. Věc, no, věc, není to činnost, věc. Nevím, nevím, dál je, dál. Palička na maso. No, nedělám. Nevaří, nevaří. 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 A další, pozor. Jo, triangle. Triangle, ano, správně. Výborné, holky, že šikovný. Šikovný, tak, dobře. Tak, Martinko, pojď. Musím mám stopnout. Tak, výborně. Jedem, Tomáši. Chill. První věc. Kartáček na zuby. Co? Hřeben. Krem. Ne. Žiletka. Ne. Polítko. Ne. Štětka. Štětka, výborně. Dopracoval se k tomu. Oči. Ano, další? Tvrdec. Trouba. Plech. Trouba? Ne. Trouba, jo, ano, to přiznávám. Plynová trouba. Jaká? Horkovzdušná trouba. No. Konvektomat. No, jsem mimo. Dál, no, pojďme. Tak dá, mikrovlná trouba. On to řekl, mikrovlná si říkal. Ne, bylo pryč. Konvektomat, to je to taková velká trouba. To ti potom... To je, nevaříš. To v životě nevěděl, nevaříš, neznáš. Další, pojďme, teď. No. Rýma. Ne. Na chlazení. Věc, kapesník. Věc, kapesník. Věci, prosím tě. Správně, no, kapesník, správně. Věci, jo. Ne. Jo, jo, jo. Toto věci v běžném životě. Teď. Kulomet, zbraň. Kulomet, správně, ano. Můžeš mě pěžit, jo? Můžeš, právě musíš. Jo, no. Jo. Další. Sporák. Ano, sporák, výborně, správně. No. Další. Vzduch, vítr. Povětří. Ne, věc. Mrák, ventilátor. No, větrák, správně, už známe. Ventilátor, větrák, správně, ano, je to tak. Holka, zavařeno mám. Věc, ještě máte teď? Deodorant, teploměr. Správně, teploměr. Deodorant. Další? No. Taška. Jak? Taška. Taška, kufr, on to byl kufr, byl to kufr, ale hezky, bez vany to bylo, hezky. Díky. Holci, promiň, já jsem trošku kufka. Ne, ne, ne. Tak stav, hlaš, stav. Hlásím ti stav, já trošku poupravím tvoje uznávání a budeme se trošku hrát s čísly. Na třetím místě zatím Zdeněk Mariška Ludmila Molínová, 14 bodů. A... O první místo se dělí tyto dva týmy. Martina Randová, Tomáš Hinčica, 19 bodů, stejně jako Pavla Rychlá Vojáčková, Alexandra Malinská, taky 19 bodů. Řeknu tu úpravu. Odečítám jim jedny body, protože každému týmu jeden bod, protože ventilátor, větrák, to fakt neuznám, promiň, stejně jako balon a balonek, je to trošku něco jiného. Takže odečítám jeden bod, ale zase jste uhodli písničku Pantomimě, čili jste získali 3 navíc, takže oba tyto týmy shodně 19 bodů na prvním místě. A budeme všichni na prvním místě. To vyrovná. Seš nějaký chytrej.
No, tak jedeme dál, ale tady další kolo. A co to máme? Kolo štěstí, jdeme na to. Tak Zendo, pojď to roztočit, nebo Lída, nebo pojď to roztočit. Kolo, naše digitální kolo štěstí, rozumíš? Tak to roztoč. No, můžeš. Můžu zastavit. Kurňa, co chceš? Kurňa, co chceš? Můžete si vybrat. Z těch možností, Kuba, vám můžete si vybrat. Možnosti. Buď kolo štěstí, nebo najdi pět rozdílů, nebo naše kurňaso, a nebo kdo to ví, odpoví. Tak. Hláška z filmu, ne? Hláška z filmu, tak. Taky. Hláška z filmu. Hláška z filmu, jo? Tak pojď ke stolečku zpátky. Pojď, jdem do. No, tak nám tam dejte hlášku z filmu. Ano. No. Jak tam říkáte, to přišla hodina vaší smrti. Jo. Natáhněte víc pauzu, ano? Co to tady říká? Radši mi řekni, koho mám podřízenou. Nebo je to fuk, co? No, jak můžete teď mít náladu na žertování, prosím vás, tady jde. Milostivá paní. Už tvoj, tvoj. Co mi pliváš, ty prase? Ano. Víme. No, povídejte, no. Víme. No, ano. Prosím. No. Pane, vy jste vdova. No, Kubo. Je to tak, tři body. Tři body, hezky, to je šikovný. Dobrý. Tak, Martinko, pojď to roztočit. Pojď na to, roztoč to. Tak. Nejdřív to spustím, pak to zastavím. Ano, jasně. Jo! Pojď. Jo! Jo! A? Já jsem si to přála. No, já to hraju doma. Jo, no. Já jenom si to hraje doma, tak, pět rozdílů, no, jo. Tak to mě zaskočilo. Takže soustřeďte, Tomáši, soustřeďte se, pozor, teď vítám ty dva obrázky a rychle. Takže, chybí ovladáč. No. Jsem mimo. Jo, už vidím další. Poštář druhej. Ano, hra, poštář druhej. Něco s kytkou, ne? Květina. Rychle. Lustr. Lustr nahoře. Nahoře, lustr, správně, ano. No, já jsem říkala, že to je krátký ten čas. Ale tři chyběly vám, chyběla vám ještě květina, ano, no to, u stolu. To ale tři body. Květina, no. A nožička malá. Ježiši, ale tři body máte. Jo, máme tři body. Máte tři body. Aspoň, děkujem za tři body. To můžeš jako vydouknout, tam nejlepší budou tři body. Takže jdu na to teda. Já bych chtěla plus tři body, jo? Chceš plus tři. Tak si je vytoč. Prosím. Tady to je. A teď, jo. Počkej, to ještě se nerozdělo. Počkej. Teď. Aha, tak. Au. Tak. Kurňa. Co chceš? Co chceš? Co chceš, Sašo? Vyber teď. Rozdíl. Já chci pět rozdílů. Pět rozdílů, teď jako to bude, jo? Tak pojď. Dobrá. Dobrá. Tak máš pět rozdílů. Já mám brejle teda, vem si brejle. Jo. Tak počkej. Takže už to nemusíme vysvětlovat, víte, o co jde, takže dáme rovnou ty dva obrázky. Pojďte. Takže... Hvězda na čele, koruna na hlavě. Knoflík jeden chybí. Toho, co má na krku, tak tam chybí ten. Knoflík chybí. A knoflík chybí pátej, ano, pět? Ano. No a to voko, je tmavší, tamhle to voko. Jo, a svícen, když... svícen, vpravo, svícen. No jo, pět bodů. Pět bodů. Je to tak? To je výborný. Je to tak, pět bodů. Vypadalo to tak. No, tak to byla hezká disciplínka. Tak jak to dopadlo teď? Jak to vypadá? Takže po kole štěstí na třetím místě prozatím Zdeněk Mariška Ludmila Molínová, 17 bodů. No. Na druhém místě Martina Randová, Tomáš Hinčica, 22 bodů. No. A těsně před nimi ve vedení Pavla Rychlá-Vojáčková, Alexandra Maňská, 24 body. No. No. A teď si dáme písničku, ovšem na ruby. Písnička na ruby. Pustím do vám písničku. Obráceně, Dendo, vyberte si barvičku. Vyber to. No. Já bych řekl zelenou. No. Zelenou, jo, tak. Připravte se. Pozor. Ahoj, vyštěl kudnu relu. Ahoj, vyštěl kudnu relu. Ahoj, ale
Tak, uvaj. Co zde to? Tak Valdemar Matuška zpívá. Ano, Valda, myslím, že zpívá. A zpívá něco. Tuhle rundu platím já. Já to asi vím. Jo, ty myslíš, že to je tohle rundu platím já? Tuhle rundu platím já. Já bych to rozstrém, co... Můžeme ztratit akorát své okovy. Takže Valda Matuška, ano, tuhle rundu platím já. Tuhle rundu platím já. Kubo. Je to správně 6 bodů. Komořík se ploužil a v každém šivém oceán se pro ně plouži sloužil. Jo, tuhle rundu platím já. Jo, tuhle rundu platím já. Vysloží bude nebala, co do Šanghaje jela. Věro plavnu s námi vyprůl, na litý jak děla. Jo, tuhle rundu platím já. Jo, tuhle rundu platím já. Ho, ho, tak hezky. To byly písničky. No, tak, vyberte si barvičku. Tak, protože je jaro, no, tak červená. Tak. Souhlasím, souhlasím. Tak, červená. Dalej, tak. Pozor. Teď. Ježiš, to já neposlouchám. Ta písnička Ruperče. Krištof nebo něco takového. Dlouhou žádost o milost, sepisuji žádost o milost, něco takového. Já jsem úplně žádost, já ani nevím, jestli je to zpěvák nebo skupina. Počkej, je to Krištof a je to, ale já to jako nevím ten název, ale něco jako dlouhá žádost o milost, nebo žádost o milost. Že Krištof, dlouhá žádost o milost? Kubo. Kubo, pojď. Ne. Činasky každý ráno. Takže skupina. Činasky, skupina. No, já jsem Libo. To je ono. Tak to jsme provařili. Já jsem to nestáš. Ne. Nestáš. Já jsem taky moc nejedu. To je ono. Já jsem to Matuškovi, to jsem pozorovala. Kolik to taky? To znáte, jo? Znáte to? Taky moc ne, jo? Jsou to činasky, jo? No, já to mám moc takový. Činasky jste poznali? Činasky jste poznali, no, nevadí, nevadí. Jste to poznali? Jenom jsme to činasky, já nevěděli, co to je. Jsem vůbec... My budeme mít teď o žebože. Tak máte tam poslední barvičku žlutou, jarní? Tak. Holky zaklekly. Mamko moja, já se vydávat mám. No, taky mi to přišla za Machálková. Co? Machálková. Takže... No, zkusíme léto, léto mý. Že to je Machálková léto, léto mý, jo? Já to asi není Machálková. Tak jo, odpověď, Kubo. Iveta Bartošová.
Takže v tomto případě bez bodu a je to léto. No. Takže je to správně, 3 body. 3 body. A jak teď? Teď se nám pořadí změnilo. Na 3. místo se dostali Martina Randová, Tomáš Hinčica, 22 bodů. Na Plyn Šlápli Zdeněk Mariška, Ludmila Molínová, dostali se na 2. místo, 23 bodů. Bravo! Ale ve vedení pořád Pavla Rychá Vojáčková, Alexandra Malinská s 27 body. No. Ale teď se všichni těšíme. Jdeme odezírat. Je tady odezírání. Tak Tomáši, pojď. Dodo, postav se tam. My jsme si to nacvičovali, ale cvičili? Obráceně. No, tak uvidíme. Jsme měli zkoušku od 10 do 2. Ta hudba hrozně křičí. Tak, to je ono. To musíš také, výborně, jo? A já to říkám. A můžu tak, nahlas tady já? Můžeš normálně nahlas, takhle můžeš. No, nemusíš potichu. To tě neuslyší, ale... To je stejně. Tak jedeme, jo? Pozor, jedem. No. Nahlas si můžeš. Cedule. Zákule. Trákule. Regule. Zeru. Sestřička. Ale... Cedule. Cedule. Hezky. Další. Přítelkyně. Přítelníček. Přítelkyně. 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 Ty co? Přítelkyně. To je japonsky. Tak v klidu. Přítelkyně. Jinak, když mu to ukazuju. Můžu jít pěti, můžu pěti. Přítelkyně. Přítelkyně. Přítelíš. Přidělišek. Pazelišek. Ale on neumí, jak se dělá ky? Já to vůbec nevidím. Igelitka, nebo já už nevím. Přítelkyně to byla. To vůbec nejde. Jak učí do hlavy, to vůbec nejde. Prostě to nejde. Ale... A tady odsačno vypadá, že jsi úplně blbý. Tak už se to provalilo, už se to provalilo. Děkujeme. Tak Lido, pojď. Ano, jdu. No já to bylo. Jako já to vydržím, ale syn se za mě bude stydět. Jseš rozmluvený? No nevím, no. No tak, co? Je to česky pořád. Lída krásně vypadá. Tak pojďme, jedem. Temperament. Tapeta? Jo, no. Temperament. No, pojď ještě, musíš. Temperament. No, temperament.
Temperament! Tepetapet! No! Temperament! Pec! Končí to na pec! Samozřejmě! Temperament! Temperament! Ještě pomalej! Temperament! Ra! Jako rakovník. Temperament. To půjde. Pojď, musíš jít tu, pojď. Temperament. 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 Víš, co to bylo? Ne. Řekni to, co to bylo. Já ti to řeknu klidně. No. Temperament! Já jsem to věděl. Tady odsad jedu přímo na Áro. Tak, pojďte, holky. Já jsem se uklidit, já jsem se bála, že se mu kousne hercva. Ty říkáš, že pojede odsaď hrvou na Áro. Že se ti kousne hercva, no, jsem máš, se bála. Můžeme, jo? Můžeme. Tak, holky. Připravený? Ticho, uklidíme se. Můžem, jedem. Památník. Mm-hmm. Máselník. Památník. Pa-pa. Pa? Pa-pa. Pa-mát-ník. Patník. Pa-patník. Pa-pa-mát-ník. Ano! Výborně! Hezky! Další? Vandal. Varhan. Vandal. Varta. Van dal. Kvartál. Sašo! Van dal. Var. Van. Vat. Vatra. Van dal. Van dal. Valtal. Val. Val. Van val. Dal. Valtal. Valtam. Val. Van. Dal. Sašo. Val. Van. Dal. Co není válce? Van. Dal. Va. Van. Van. Dal. Dal. Van. Van. Dal. Van. Dal. Valtal. Van. Van. Dal. Val. Van. Dal. Van. Dal. Co to bylo? Co to bylo? Byl to vandal. Jo, vandal. Vandal, no, vandal to byl. A co já jsem říkala, že vartál. Tady... Vartál. Já jsem chtěla říct varno, ale to tady na tom kole. No. Tady na tom kole je dobrý, že vypadají blbý oba. Jo. Ano, tak jak to vypadá teď, no? O druhé místo se dělí tyto dva týmy. Martina Randová, Tomáš Hinčica, stejně jako Zdeněk Mariška, Ludmila Molínová, oba týmy 23 bodů. Ano. A ve vedení Pavla Rychlá, Vojáčková, Alexandra Malická s 28 body. No já bych... Děkujeme. Já bych přímo řekl, že... Fidlovačka jede. Tak jdeme na finále, ne, teda finále ještě ne, je tady skrývačka. Začínáme, začínáte vy, až máte nejvíc bodů, tak si... Ano, takže my si otevřeme třeba D2. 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 No, tak to jsme si otevřeli. To si otevřeli hezky. Kde tam může být? Je to naše, nebo světová známá osobnost. Já tam třeba vidím už dvě oči a skoro nos, jako jo. Jo, dvě oči skoro, a kdo to tam vidí? No. Jakým odrazem? No vlasy a jako odrazem tam vidím vlasy a dvě oči teda je, a takhle. A komu to patří teda ty? Nějaký ženský. No a jak se jmenuje ta ženská, asi víš? To ještě neprozradím. Tak ne, tak nevíte nic, jdeme dál. Takže jdem do, slí do.
Otevřete si okýnko. Ano, okýnko. Okýnečko. Tak, který? Jsi šéf, tak... Jsi šéf. Tak my bychom teda zkusili C3. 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 No, aha, a je tam oko. Nebo co to je? No, je to oko. Je to, jo, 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 no, ale čí? Tak řekni, se řekni. Ukraží, že to je županí, ale pak už to pro... Pak půjdou voni, když to nebude spravit, tak jdou zase voni. Aha, jo? Jo, tak řekni. Tak řekni. Není to... to Clint Eastwood? Clint Eastwood? Eastwood? Není to náhodou, Kubo? Kubo? Ne, ne, není. Není, ale no, něco tam je takového. Ne, ne, tak, Martinko, chceš posunout? Já bych řekl B4, ale holka kolik? Si řekne sama. B4. B4, prosím. B4. A? To je on asi. To je on. No, tak máme, já mám dva typy. Máš dva typy? No, odpovídej. Buď je, ale to, když řeknu, tak už nemůžu další. No, jenom jeden. Musíš jenom jeden. Je to buď... Tak zkusíme Pepíčka. Podle nás je to možná Pepíček. A nebo ten druhej. A nebo pan Vladimír Čech, ale no. Spíš bych řekla podle toho nosu, že to je pan Zím. Ale to už je dlouhá, dlouho fotka zpátky, on už je dědulánek. No, tak může být na fotka, i když je tak jo, Pepíček Zíma. No, takže to je kdo? Zkusíme Pepíček Zíma, jo? Tak je to Kuba Pepíček Zíma? Ne. No, není. Tak, není, tak znovu za váma holky. Tak proč jsem říkal ten druhý? No. Ne, počkej, je to postupně. Říkáš, Sašo, B5 nebo B3? Co chceš odkrejt? B3 nebo B5? B5. B5, jo, tak B5 nám odkrejte. B5? No. Kurňa, co to je? Já myslím, že to je Vladimír Čech. Tak kdo teda? Vladimír že to je Vladimír Čech, jo? No. Kubo, je to Vladimír Čech? Je to tak? Je to tak? Je to tak? On to říkal. Měl zpravdu, je to tak, je to Váďa Čech, kamo. Tak vy jste vítězové asi, jak to tak vypadá. Bravo! Vybavačka vlází. My jsme hrozně soutěživí. No, ale bylo to těsný. Bylo to těsný a skončilo to moc hezky. Ano. Na třetím místě dnes neskončil nikdo, protože o druhé místo se dělí Martina Randová, Tomáš Hinčica, stejně jako Zdeněk Mariška a Ludmila Molínová. Oba týmy mají 23 bodů. Krásný. A vítězí Pavla Rychlá Vojáčková, Alexandra Malinská s 33 body. Holky, hezky, gratulujem. Takže jdeme do finále, jdeme si pro peníze. No, tak Pavlínko, jsi že v finále. Dobře, tak... Dám ti škrabošku, za tebou se objeví nějaká suma. My se ti zeptáme, jestli bereš, nebo nebereš. Máš 10 možností. Dobře, děkuji. Souhlasíš, tak jdeme na to. Jedeme teď. Bereš, nebo nebereš? Neberu. Nebere, dobře. Bereš nebo nebereš? Neberu. Nebere, dobře. Bereš nebo nebereš? Neberu. Nebere, dobře. Čtvrtá možnost, bereš nebo nebereš? Beru. Bereš, hezky. Dobře. Dobře. Dobrý. Hezky. No, zeptám se, co s těma penězma uděláš? Tak já bych to určitě chtěla věnovat na nějaké děti, tak třeba na dětskou onkologii. Dětskou onkologii, jo? Výborně, děkujem. Díky. Takže dnešní vítězové, Paulínka, Rychlá, Vojáčková, Saška, já se za hloučím, ahoj. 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 Gratulujem. Hrozně tak vzduchy. Dendo, díky. Dena Mariška, Rina Molinová, díky. Ahoj. Ahoj. Martinka Randová, pasem. Ahoj. Tomáš, díky, bylo to krásný. No, doufám, že jste se bavili, takže zase přijďte za týden tady, podívat, co to je s Kubou. S Maňou, s námi. A posílejte předměty. Mějte se krásně. Naschledanou. Naschledanou a děkujem.